Occam, což je hra, kde hrajete za tohle týpka, který má na zádech nějakou krabici a ta krabice je konzole jeho. Jo. And já jsem Jesser Kermelec a dneska to budu hrát. Lol, tak se dívejte a si tu hru třeba kupte a hrajte ji taky. You fools! Aha, Radical Edition mám, aha. Jo. Tak jsem to pojmenoval trošku blbě. No tak počkej. Rady. Jo. Rady. Redition. OK. Let's fucking go. That's me. Hele, ty boxy vypadají jak ty z Crash Bandicoota dokonce. Doslova. Ten výběr, ne? Easy, normal, hard. Je to i pro dva, nice. That's me. Time ago, in a glorious decade known as the 90s, there was a boy named Ricardo Rodriguez, aka Rad Rogers. He was sitting alone in his room playing video games when suddenly... Rad, it's time for bed. You've got school in the morning. A total buzzkill called Mom showed up. But I hate school. I'm not going. Yes, you are, young man. No buts about it. But Mom, I'm in the middle of a level. If you ever want to see that toy of yours again, you'll brush your teeth and go to bed. Now! Lol. It's not a toy. I don't care. Turn it off. Right now, mister. His name is Dusty. And I don't need to brush my teeth. Oh, how I wish he would. As Rad drifted off... To je lore, ty vole. Hrál si video, když tomu máma řekla, ať si vypne konzoli a jde spát. Ráno vstává do školy. A strange glitch appeared on the TV, and it wouldn't turn off. He tried to turn me off, too. But that's a job for my ex. Just as he was giving me a light slapping, Rad was sucked into the TV. Kamo, to se mi určitě jenom zdá. The moral of the story is, don't listen to your parents and cool happens. To se mi určitě jenom zdá, boys. Já mám čeho prostě spát a najednou se stalo toto. To je prostě sen asi. Snaží se, že to dohraje a on se zbudí v posteli prostě. Wakey, wakey, sunshine! Hey, kid, I said wakey, wakey. It ain't polite to sleep during a cutscene. Huh? A cutscene, Dusty? You're alive? Whoa! What is this place? This is the first world, kiddo. Home to the Elder Tree. Thing is, she stopped taking my calls and the kids have gone berserk. Let's go pay the old birch a tell somebody. Here, take this. Let's make it dangerous to go alone. Nekonečně nábojů. No prostě... Oh yeah! This thing is huge! So tight! Just how I like it. And that, my friend, is how you do a cutscene. Ah, ještě si, jo, tady si můžu vybírat si skiny. Tenhle ten si dám, až ho najdu, Duke Nuke. Pak jsou tady další ještě. Bombshell. To je z jiný hry, no, to si zahraju potom. Evil Dead, jasný, Cosmo. Let's go! Čau, Trevore. Dobrá hodovka. Jo, díky.
Lore je takový. Máma řekla, ať tu konzoli kurva vypnu, nebo zítra je škola. A já jsem šel teda spát a konzole se sama zapla televize, vtáhlo mě to do televize a teď jsem tady, no. Prostě konzole, co mám na zádech, řekla, pojdeme střílet, tak jo. To je celý lore hry, wow. Let's fucking awesome go. Mám double jump? Já nemám double jump. Ale mám pěsti. Který můžu, nemůžu je používat hned? No se to musí nabít, ale tohle můžu používat i mrvére. Yes. Hej, že se tady... Kolik vás chce vylíst ze skurvené jeskyně? Co ty si zač? Holy s***, you're alive! Mom has gone mad! Maybe this will help you on your way. Oh, thank you. On mi dal nějaký trojúhelník. To nerozbiju. Voda mě zraňuje, jo? Já jsem se asi neprošel lekci plavání. Oh fuck, ten hajzl po mně něco střílí. Aha, minihra za mě u konzoli, jo? Takhle. Já jsem schodil ten shooter, abych mohl jít dál. Hey, wait up. I'll pan through the world to show where this will go. So cool. Let's find the other three. Checkpoint. Checkpoint. Vy takhle se mnou moje konzole mluvila, ty vole. Skočíme i dolů, ne? Všechno rozstřílet. Co všechno umím? Já můžu střílet i takhle, prostě rovně. Dobrý. Tu PS5 už by třebalo, hrajem Genshin Impact. Do mě PSK je, kde je úplně, tak jsem išel na start. A sekl jsem se na PSK, dal mi to chybu systému. Joj. To je to nějaký pixelový kámel v tom secretu. No, jo, dobrý. Dobrý, já jsem myslel, že to je dead. Ta konzole nadává jak PS2. A je to vypípaný ještě. Co ty si zač? My wife took everything I had. Let's do this. New character. Except this. A tebe mám odepčený, jo, bro. Čuhaj, vidím to srdce tady. Můžeš to nějak otevřít? Asi nemůže, kámo. Nekam dřív. Jak jsi narazil... Počkej. Jak jsi narazil len na to zapípalo? To si musím koupit. Jak jsi narazil a len to zapípalo?
koľko to stojí, to si musím koupiť. Stovku myslím. To nestojí ani 200. Teda, bylo to ve slevě, jo? Takže asi bych nerozmýšlel, rychle se podíval. Má to... A má to i krabicovku, co jsem koukal, ale ta stojí 500. Aha, počkej. Mám tu lít. Zase secret věd. Secret word. Kurva, kurva, kurva. Dost. Mám to? Mám to. Sakra. Pie-hole. Jak mu to řekl? Pie-hole? Wow, new weapon, ha? Huh? Jo, takže já potřebuju ty 4 kousky, abych si odemkl konec levelu, ha? Man of Steel. Let's go. Oh, pěkný. What is this? What? To je další level nebo bonus level? Píči, a hned mi to spadne dolů. Kámo, to bylo navedený přímo do prostřed. To není fair. No. Tak dík, no. Hej, jak to střílí ty koule? No to byl bonus level teda, OK. Rock and roll. Tady už je to temnější. Sakra, ten samopal bych chtěl mít trochu silnější. Moc dlouho trvá, než je zvířídím. Sakra, já chci dolů. Je, to jsou bodáky. No jo, a skluzavka do bodáků. Jasný. Jej, tam byl jeden ten kousek. Ne, to byl život, aha. Ty vole, co ty tady klouže?
Whoa. I wonder how much I can get for this. Spend it wisely, kid. My ass. Kick ass. Já umírám, ne? Dávej bacha na sebe. Double jump, kdybys měl, bylo by to lepší. Jsme na to moc zvyklí, jakože ostatní hráč to také. Easy. Easy. Zatraceně. Je otravujou. Ne, spadám. Jsem myslel, že mi... tam je bonus. Vole, tam jsou nějaký boty. No, škoda, čepice, vole, to jsem mohl mít. I have had enough of this. Time to turn on the turbo. I'm giving everything away and I'm becoming a monk. Time to get sliced and diced. Wow. That's some. That's square. Man, you're weird looking. Hey, Duke. Hail to the king, baby. Oh yeah. Damn it. This might help with the face. Yeah. Face, your ass, what's the difference? Má své hlášky dokonce, to je dobrý. Dobrý kvér. What the fuck? Aha, o tady. Jsem tracená práce. Hej, ale nejvíc mě sledují tady ti, co mě pronásledují, autůr. To nejde rozbít? No, co se radil? Sakra, ještě jeden zásah a končím, ty koukej se snažit. Tak. Hej, nahoře je ale kousek. Kurňa, to co musím dostat. No jo.
Dostaneme se nahoru nějak, ale... Ne, tudy nedostaneme. Vidím, no, to je problém. Přesně tak, to je ta hláška, kterou jsem měl zahlásit. Sakra. Jo, hele. Počkej, proč ty diamanty nebereš? Strašně pomalý tady ty větrný mlýny. To je ono, tady je ten klíč. Tady je prorazit. Chci mít další klíč. Plné než na 100%. Záleží, co to obnáší, no. 100% tady v tom. What? A key. A animal. Počkat, tady nic není. That's fucking weird. Ten klíč byl dolů, ne? Oh, fuck. A door's fucking open. Počkej, kopni do toho shooteru. Ježišmarja, to asi budu muset hledat nějaký rift. No jasně. Kde je shooter, tam potřebujeme Chrisa Redfielda. Ups. Sakra. Zabil vyplošeně, to musím zabít. Jo, máme 3 kusy. Alright. Otevírá se nám další část. To prdá jsem kokot. Jeden chybnej move. A jdu. Musím najít srdce. Oh fuck. No.
Do prčic. No jo, tady tu se nedá vlastně. Ty bodáky tam. Já musím počkat, až tady budou ty tři plošiny za sebou. Svině. Jsi se tam nějak zasekl, ne? Now that's gonna leave a scar. Blown to bacon bits. Co? Kde mě hitnul? Jak jsem to udělal? Aha, já tam můžu ještě nabustit ten. Jo. Shiny. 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 Co to je? Ne! Oh, vlastně ano. Energized. Ooh, that hit the spot. Máme všechny, jo? Good job. Let's go. Co je? No proto. Má se budem balance level. No jasně. Zase pinball nebo něco jiného tentokrát. Come get some. No. 3, 2, 1, go. Ty pičo. Tak to bylo trapný. 3%, lol. Ještě, že nehraju Jump King, ale tam bych pohořel. It's time to get some. No prdele. Ty parchante. Gonna rip you a new one. Čekaj, ty vole. Tak já musím vrchem. Moment, to je nějaký dálkový. Co? Pak já vedem.
practically a jeweler now. Tak ale... Dobrý, no. Kámo! Za prvé, jak to, že tě kurva zraně voda, za druhé, proč jsou ty plošiny tady tak natěsno? Je! Yeah. Píči, to je se tady ten. Barbecue Duke style. Hele. Nemám ty plošiny skopnout. Jsou strašně daleko od sebe. Hej, že já mám něco udělat s těmi prkny? Ostatní plošiny nejsou tak daleko. Kámo! What the fuck? Ty piče, děláš si srandu. No, tady je živo. Aha. To je hustý. Hej! Dobrý to tak. Prostý item. Oh yeah. Got him. Whoa! This really pisses me off. Ah, thank f***. I've been trapped in here for 25 years. Things in life never change. What the fuck is that? Co to tam je, nahoře?
tam neskočím. Kmety sa opadli, že sa tak boja. Tam je tá trpej, že musíš v jednom challengeu pletené rušle dát všechny challenge v 10 minut. Je to verejnější trochu z hry. No, jo, dal jsem to, no. Do piči, ne, ne, on mi to udíží. Dal jsem to a bylo to sraní a kráva. Pár hodinek jsem nad tím strávil. Ty vole, než... A ještě, že jsem to dal na tu zlatou, když už jsem to doběh. Ale v té poslední části jsou samý budíky a ty tam můžeš úplně nabrat čas, jak nic. Ty vole, výška. Mňau. Počkej, tam se nedá. Shiny. Dá, no. Počkej, to bude docela skákání teďka. Tam je nějaká hlava, ty vole, to jsem se sebrat. Mňau. Jo, padající plošiny. Je! Tak co to je? Secret area found. Lví hlava. Počkej, to je začátek levelu. Já jsem to celý obešel. No. Tak. Come get some. Tady to nějak nejde projít. No, wow, what? Jo, to je hlavní brána. Sem patří ty klíče. No dobře, no, tak. Tady je jeden, ale kurva je vysoko. Či to nemůže být zjevné? Nemůže být prostě ta cesta zjevná? Hej, tady je nějaký otvor. Hey, it's Dusty. I don't have that $50 I owe you. Take this instead. Kurňa, tam bych neskákal. Shiny. Piče, tam je nějaká mrtka. A co? Ty teda, ty jste hloupej šlamácký. Trabáků. Dva. Hej, tady ty stráčoviny! Time to crack open a six pack. Sakra. Tam toho debila asi ani zabijet nemusím. Ty boxy z Crashe Bandicoota. Co? To mělo tak velký blast, že mi to stačilo nahejtovat. Moment, moment. It's close! Kamo, jdi, prokopni to. A nebo to otevře, no prostě. Now what? Počkej, tady je nějaký terč. Oh, aha. I got it. No dobrý, no, kde jsou další? Tady jsem byl. Je to něco jako mapa?
Oh, damn. Tak tady to už nebude. Čau, Gare. No, jsem vyřešit tady ten rift. To je to. What? A? Nic je zaraj desert bás. Aby si jim zabral 8 hodin. A? Haha, joj. Co? Ty vole, tam ještě pár větva, jo. Překvapení. Bazarem to je schovaný. Počkej, to nevyskočím, jo? A kurva. No, tam se musí vytáhnout. Ty se všichni chcípaj. Potřebuji srdce, ty vole. Nice. Já už asi mám plán, co dál. Počkat, tady něco je. Items are for trust me, baby. You look like a doctor. Here. You remind me of me, except with blonde hair and blue eyes, pink skin. Mom, pray, items are for pussies. Jo. Hele, klíč. Scrotum separation. Kolik jsem ten běží vůbec pasivně. Dobrá otázka. Come get some. Tam je další ten kousek. Já myslím, že už mám 4, kurva. Tak co jsem to tam dělal celou dobu tam nahoře, tam byl jen ten klíč, jo, a co? Jo. Ty vole, teď abych hledal ten čtvrtý, no kde může být? V každém levu 4 klíče. A teď mám jít dál. A kdo mi řekne teďka, kde je ten čtvrtý, je? Dej by ty, počkej. Ano. Ježiši Maria. To nestíhám.
Do prdele, já stál moc blízko toho TNTčka, co je? To je to! A ah, to je tohle. Já myslím, že to mám sebrat, oho. Oh, tamhle je ten klíč. Give you something better, but some kid in a green skirt came in here and smashed all my pots. Dobře, tady je to jenom prostě, že ten byl mě dlouhý. Počkej. Jsem rozbil nějaký shooter. Oh. To je nasraná konzola. Dlouhý. Do píči. Kámo, spadneš teďka do toho, jo. Sakra. Teď jako neprojdu, jo. To srdce je nějaký zvláštní. Já jsem měl na tu kládu skočit. Let's go, máme klíče, můžeme vypadnout z tohohle. Našel jsem skin? Velké, už se ti u toho sak bez čeho nezostalo, že jsi umřel při konci. Já jsem na začátku třetího světa, nevím co ho očekávat. Jak třetího světa, myslíš třetí části toho? Stalo se mi, že jsem umíral, no třeba v předposlední části nebo tak, no. Na těch bodácích, na laserech a ty vole, to bylo tréninku, když jsem se to dost naučil.
No, máš tam... Jo, jako jo. Oni tam sice takový challenge jsou, ale nejsou atrofiovaný. Kurva, co to je? Now what she's gonna do? Kámo, to jsem nepadají animáci, co se děje? Ten challenge se nějak zasekl. O co tady šlo? Here goes nothing. No a ty brýle. Půjdeme zase za něj. Ještě je tu, ještě jsou tady další, jo? Zkusíme tohle. Ty parchante. No počkej. Ne, neskoušej. Takhle měl vypadat kontra, ty vole. Třeba další díl. Že to je dálka. To nedám! Já vidím, že to dám. Ty trofeje dát 20x větší. Komple, jsem se bavil, že tady jako jsem byl dač. Gaslander, máš to. Ano, jo. Můžeš to nafejkovat, no. Můžeš to hrát sám se sebou. Do prdele. Jsem dead. Kde je list? Pojď to, nedáš. Dáš. Nevěděl, že to dáš. Já má, já teď nevidím, ale co je dole. Hey kid, eat a buffet of hello, nice to meet you. Co to mlel? All the rest. Yeah, that's what I was gonna say. Get all the rest. To je minihra. Jsem pospojoval všechny ty tečky. No, kde je cíl, ale... Tady. Tam je život. Ale je tak vysoko, že to pro ní neskočím. Tam je další život, ale pro ten už neskočím. Just what I needed. Tyba ta hra je na život, ne? Což znamená, že jestli skapu, tak jdu jenom od začátku levelu. Au, ale nejdu celou hru, ne znova. Čo, přesně střílet. Tam nedoskočím. Ty pičo. I have a key. No, to plavání v Matrixu jste si mohli odpustit. Hey.
samozřejmě. Cesta tady, cesta tam. Co je, střílej. Klíč. Hej, co to je? Kámo, proč tady z té plošiny jsi zase nevyskočil? To by mohl být už skin třeba nové. Jog on, I ain't got nothing except this large novelty butt plug. You might wanna clean it though. Like get the strong stuff, cause it's got some right nasty rectal stank on there. Kick ass! Wow. Live! To piče, zase jsem spadl. Co se to otevřou? Tam je palice, aha. No počkej. Vůbec ne, s tím nepohnu. Ne, tak nevím. Ale to... tam je výkon nahoře. Nevím, srát na to. Ježíši Maria. Čokolikrát se tady zraním v té hře. Hey there, beauty. Nekvér. No počkej, a proč se nedostanu už nahoru? No tak kde se po neuskočím, koukám. Počkej! Hej, ale neklouzej se, skákej! Proč? Ty debil. Jo, jsem nesmrtelný, já v tomhle modu. Nice. Dobrá, prozkoumat ty baráky, v jednom může být skin. No, co mi takhle navýší to zdraví trvale? What the fuck? Greetings, mortals. I shall give you what you desire if you offer this small child's soul in its place. You accept? Marvelous. Then take the. In our culture, it is customary to give items to the poor. This is awkward. I don't have anything to give you, except for this thing I found on a dead guy. All right. All right. Wow.
Mám se snažit jít dolů nebo nahoru? Ty čuráku. Ty vole, já tam neproběhnu. A ta červená zabíjí instantně. Jo, počkej. Aha. Do prdele. Jo, počkej. Je to je na klíč. A ah, tak. Klíč nemá. Když je tam, vole. Co je s tím laserem? Zase na cíl. Proč si napadl? Sakra. Co? Proč tam nevyskočíš? No! Ty vole, vyskoč tam. Dobrý, jo. Já nevím. No tady potřebuji klíč, ten je dole. Ztracená práce. Vyskoč tam! Fucking hell! Dělej! Proč to nedá?
What the fuck? Tam na brána, ha? To si děláš srandu, kámo. Já nevěděl, kam to skáču. Otevřeli se dveře konečně. Joj. In our culture, it is customary to collect items during a home invasion. Here you go. May this aid on your quest, child. Hey there, beauty. And strange machine. I needed that. What's that? To tam je nějaká koruna, hej? Dej to sem. I love the smell of burnt corruption. Proč to nemůžu? Hej, proč to nemůžu normálně obejít tady? Tady je plošina, nemůžu jít doma dolů. A tady taky. Teď nechápu. Tam prostě je, tam je prostě chýš, tam je nějaká koruna a já tam nemůžu jít. Protože to není... Loj! Dva. No tak jako jak? Jak tam mám jít? Jak tam mám jít? Ježiš, já nevím. Boss fight, yeah. Co? Kamo, chtěl bych vidět hitbox těch zbraní. Vstup tam. Počkej, tady ještě něco. Ma? Nový charakter? To jsem trochu přeskočil, ale zkusíme ho. This is awkward. I don't have anything to give you. May this aid on your quest, child. And strange machine. Teba, našel jsem korunu. Head unlocked.
Aha. Ty vole, těch je semi klobouky. A už se vyjedu čepice vysnul. Let's go. Osmo's ready. 3, 2, 1, go. Vedle, měl jsem si vzít tu s tou trampolínou. Pojďte vy, hovada. What the fuck? Děláš si srandu. Kamo, dost. Kamo, prosím tě, dost. Skurvený shooter. Scenari. What? What? Co mě hajtovalo? Oops.
Yeah. Oh, it's a mosh. I know who you are. Hail Satan. Yeah, I'm all in bad luck. What? What's this? I found this, and I have no idea what it does. Maybe you can figure it out. Yes! The Mega Laser! Abra estrada.
What the? It's... Ai. Nani? Klobouk tam nahoře. No. Vysoko, jak se k němu dostanu. Tak to nevím. Bylo něco, to nám baví. Bonus jsem nenašel. To je dobrý. Now what is this? Co? To mám vidět.
Dobrý. Proč jsou tam ty bodáky, kurva? Jsem si měl jenom zjistit, kde je ta modrá, jo? S tím klíčem. Dáme toho kluka zase. Let's fucking go. No moment. Teď se čepici mám jenom jednu. Ty tam nedoskočíš. Jo. Tohle už jsem někde zažil. Doleva nebo doprava? Tak počká si doleva, ten to vypadá. To je studa! To je sem debil, já jsem si to chtěl nechat tak pošel. Tam nahoru nedoskočím už. Tady pro tohle, jo. To, že tohle byla secret area. Nábojnice ve vzduchu, jo. Sakra. Nevzdám. To nedoskočím. Hej, co je to tady? A jo, to jsem přišel. Tak nic. Too easy, ne? Nevím, proč si hráči vždycky přeju, aby to byla hra těžší. A když je těžká, tak chtějí, aby byla lehčí. Začervený kruh. Tam je život, no, škoda ho, no. Proto ten se už nedostanu. Ne, to nechci, jdem. Tohle je lepší. Sakra. Moment, tady jezdí plošina. Už jede.
Ne! Tam skočím mezi ně. That's one. Abych nedostal šok. Hej! No, tohle nesmím udělat. Nesmí se skřížit. Prdele. A proč kvůli tomu musím ztratit život? Dnes nejde Jazz FN. Dnes nejde. Dnes nejde, jo? Nebo co? Já chápu, ale je to strašný, když to nejde. Je to Jazz. Když Fortnite nejde. Kurva, ale tohle to. Já to musím napojit tak, aby se nestřetli, jo? Což ty vole, no. A ten se vždy trefí, že další zem bude Morty. Morty? Později. Dneska si nejprve si dám stream z tohohle. Do píči. Nějaký dospělý Morty, nebo je to chtěl udělat. Jaký Morty ho udělat, když je to vlastně kid. A všichni charaktery ve hře jsou dospělí. Hej, proč mě zraňuje voda? Thank you.
I found second. Halfway there, buddy. Oh, hey, Dusty, what are you up to now? Ooh, hey, Hot Stuff. Want some of this sugar? What is this? Kurva! Ale můžou ty překážky zmizet. Kurva, ta nadává ta konzole. Čiže to neproplujú. No tak no. Tam. Ja nemám klíč! Nemám klíč, kurva. Ukáž ten Discord. Jo, ten než se zapne, ty vole. Discord má dlouhavý načítání. Jo. Jo, tady. To je fakt kamat asi, ne? Ježišmarja. Jo, Morty je takhle, bude mít robota. Aha. A Man in Black, jo? Vesty Snipes, nebo jak se jmenuje. Morty v robotím obleku. Ta sedí, no. To by mohlo být. Jak zářím. Ježišmarja, to bude jenom rozbraň. How useless. No počkej, jako vidím, že tam se zjevá plošina. To je OK, ale po sní. Uprostřed nahoře se ty plošina, ale... To je takhle. No, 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 no. Dobrý, no, tak jsem skočil na sedou. Ne! Je vylezlo. Tohle se mi nelíbí. Oh man. I ty bodáky tady. Píči, ať už jeden z nich aspoň zdechne. Joj.
Som aj tesnou do niektorých skoky. Je to seré. A co ako teď? Čet! Now what? Ja tam je srdce, ale... To je moje! Oh yeah. Ja to nepřeskočím! Nepřeskočím. Ty! Skákej. Dolů ne, ale nahoru, ja? Já tady nemůžu střílet. Ty vole, střílej po něm, ne do země. No jako výdrž. Prdele! Jako kdybych tady do toho měl šlápnout, ale... Já nevím. Já to musím vyzkoušet. Vezmu tady týpka. Ne, tak to ne. Myslel jsem, že to rozbije. Když má tuhle tu dovednost. Nanda to. Co jsem tím získal? Ne tohle. Ty čura! Dobrý. Co myslel, že to neskočí? Tak, a teď jdeme nahoru nebo dolů? To je lepší. Mně líbí, kam jdu. Mám srdce. Píči. Ne. Ale... Musím vydržet hodně dlouho. Bomba, ne? To bych věděl, že to mám skipnout tady, proběhnout a sebrat tohle. A jsem si čas po toho hazenu. Spor! Thank you.
Fuck. In our culture, it is customary to give items to people. This is awkward. I don't have anything to give you. May this aid on your quest, child. And strange machine. Strange machine. Whoa. Nice. Kolik? Šest těch, jo, mám díky. Úžasně. Nemám všechny, ale ne. Co tam nadává? Co tam nadává, hej? Dá se nějaký bonus level. No jistě. Máme půlky hry za sebou. Vypadá, že bychom to mohli i dát. A kurva, už zase jsem si splet stranu. Ne, nedokázali jsme to. Nejasi. Co? To měla sjet ta plošina. Jsem trošku posral. Tam bylo otvor, no. Můžu tam nebo restartovat? Oni jsou tady skiny schovaný někde, takže bych nechtěl minout nějaký Discord. Co jsi tam dal na ten Discord, jestli to nezapí dal. Sakra.
Ale co? To mě nemůže střílet, když střílím na koně. To je zákon. Jsi jako našel nějaký kompletní toho, co má být, jako všechny postavy, charaktery, jo? Ne, tady ale nic. To už si mi ukazoval, víš, ale... Mortyho a to. Že ta plošina má je dolů pomalu. Ne. Do píči! Já jsem tak chtěl skočit. Magrealus. To jo, to by musel... Ne, taková slabnej zas není. Přitom některý streamery už mají skiny ve hře. Ninja a podobně. Ale já bych dal Agrarius skin do Fortniteu, jen abych ho nasral. Proč se tam nechytil? Ale... Hej. Proč jsi tam nechytil, ty vole? Já normálně nechápu některé ty skoky. No, eureka. Je, tady to nějaký zvláštní. Počkej, to je všechno? Pár diamantů? Oh, that suck. That suck, dude, that suck. Wow. Holy shit. Nebude ta plešina padat, nebo tak něco. Kurva, já nevím, jestli tam mám proskákat. Aby mě ta cirkulárka nenahitovala. Ty, tam byl animák! Ta šupka! Na. Je. Krása, nevím kam skočit dřív. Proč? Hej, tady jsou secrety, ve kterých jsou jenom diamanty. Naprosto, ale nevím k čemu mi budou.
Tak to jsem udělal. Wow! To ti nezapomenu. What the fuck? Mám druhý klíč. I have a second key, buddy. Jo, tak tohle neskočíš, jo. Píčíš zase tady to. Zase tady to, ty vole. Jsem rád, že některé ty věci jsou lehký, jo, ale... Zase já si potom k večeru pustím Feteho vyprávění. Hej, bando idiotů, kam jste dali z skiny? Co to? What the f... Ňuváček! Who the fuck is this? Shadow. Kdo to je? Je to, nezabíjej. Nee. Totally addicted to giving stuff away. Hey, ale... Co ten umí? Jo, meč. Nový charakter. Pičo. You make dying look so easy. Jsem spadl do... Oh, fuck me. Hey, not in the money maker. Ty vole, co je s ním, zdechni. Dobrý, tam potřebuji klíč, tady je zase nějaká jeskyně. To máš. Proč jsi launcher? A nic není. Boom. Ježiš, možná tam je další. Co se dva ulička, nice. Já nemám klíč. Já chci pryč. Dívej, pičo. Ježiši, ne, zase to dal. Dobrý, jo, takže počkej, začátek je tamhle, já to vezmu dolů. Vypadá to, no nemůžu to vzít ten tudy. Já to si musím naplánovat, kudy to vezmu. Protože se ty paprsky nesmí skřížit, no, takže... Wow.
hádanka trochu, ale to tady fakt nemuselo být. Čekej, nesmí se ty papersky sejít, až to budu spojovat. Takže... Wow, takže kurva. Asi půjdu doprava. Pak dolů, doleva. Zkusíme to, no. Takže první doprava. Vždyť by mě do toho ještě neodravovali ty animáci, už tak je to těžký. Teď to musí navazovat na sebe. Ne? Teď to musím dovést do toho záhodního kruhu. Tady byla voda? Zvuk jak Mariovi. Prvé, třetí. Takže, že z tohohle úhlu na mě ani nejdou. Prdele, vole, tam musí se tam hořit. Kurva! Počkej, tohle je blbost. Hej já! Oh, look at you, what a mess! Co? Ne! Prdele, ty skurvený jahody, nebo co? Ty žmrtko, já ti dám. Kdyby to nebylo málo, že tady musím bojovat s obříma animákama. No tak pojďte, bolce. Killing in the name of. Tohle je zrovna ta příjemná část. Proč vždycky ve hrách, kde prostě ten druhý musí mít takový demetní úkol, jako je tohle. Vždycky musí být něco takového. Dvě Red Room, no. A tady to, co teď právě ovládám, to je malá
té konzole, kterou má ten kluk na zádech. A on je nasraná, on stále něco píčuje a ještě takhle boxuje animáky. Teď má tady zrovna takový side quest, no to se mi nelíbí moc. Ty jeho zprostý hlášky vypípávají, jo. To je tam to vtipný. Dáme další. Kurva, nesmíš umřít. Ta hra je na životy. Takhle ty vole, to by se klidně mohlo jmenovat kontra. Tým způsobem. Dalu, jo. Ne, to je nějaká díra. Já už se nikam nemůžu, já jsem spadl. Ale jo, takhle. Lifehack. Máš život k dobru. Ježišmarja. Musím proskákat tady přes ty jumpery. Myslel se ty šušně na hlavě. Já věděl, že to dostanu. Letičky, proč tam neskočíš? Neříkej, že je to málo. Pojď! No já věděl, že to dáš. No dobrý, jo. Otevři! Počkej. Víš co, pojď, střílej po mně. Aha, to nedáš. Tam je tlačítko na druhé straně, já to vidím. Ani nevím, jak jsem ho dostal. Jo, tamhle je. Ty vlastně ani nevím, jak jsem ho zasáhl teda. Ten zvuk těch skoků. No teď to bylo pěkně natěsno, ale... Ne. Tyhle má dobrou pozici, ne? Ne! Kurva, ne! Ne! Špičo. Hej, to je těžký, ale tady střílet animáka a ještě tady přitom přeskakovat ty kytky. Life. My life. Yes. No, škoda, že tam byl život. Že se ma nevzal spíš, když se to hodilo. Boss fight? Ale tohle už byl. Týpek s bumerangem už byl.
banda. A to bylo těsný. Not cool, man. Not cool at all. Ale ten sviňák. A tady je to víc safety. Počkej, to se ber, ne? Byl se bonusovo. Lava. Jaj. Paintball. Let's go. To je pinball. Ve správném pinballu je na každé stěně nějaký bodík. No, okay. To je tam ještě něco. Jo, tam jsou diamanty nahoře. Ty musím trefit. Přesně tak. Ty vole, takhle to netrfím, když to lítne rovnou do prostřed. Kam to je? Jsem tam. Kolik to tam má? No, progres je, kolik to tam je? 65? Round 4! Loading. I live for this. Já se nasadím toho kluka. Hlavní aktér téhleté hry. My jsme zadebený na ten konec, jo. A čekal jsem na jiný animáky, no, takže jsme úplně v takovým jiným prostředí. Ano, no, říkám, pořádná zbraň.
Tady ty DND-čka nerozsekáš. Jebat to. A to je srdce, to nepotřebuji zatím. Hej, skrýš? Hej, what the? New character. Evil Red. Jasně. Ty vám mě chybí jeden, jo? Tady ta. Holčičí verze mi doslova chybí. To má nějakou temnou konzoli na zádech. Sakra. Tady je taky skrýš. Čau kámo, máš hlavu v bytě, víš to. To je pomalý. Lol, má lávová stěna. Aha. To není dobrý. To se točí tak pomalu, že nebudu stačit ani proletět skrze ty ohnivé koule. Tak dělej. Now what? Mám jít dolů? Hej, život. Crap! No jsem zase tady. Kurva drát. Já jsem nechal to srdce, no, tak si ho můžu vzít. Tak jo. Budu doprava, no, asi. To je dělej, otáčí se rychleji. Tam ne, nebo jaj. Hlava vlastně ne, kurva. Tam nemůžu. Moment, ale tady je tohle. Ty vole, to je secret area. Helma, já našel po dlouhé době konečně nějakou čepici. Kamo, ale to je strašně pomalý, to kole je směšný. Yeah. Ne, tak mám jí dolů, jo? Ta šipka s tou lepkou. Tady nehraje hudba, jo? Se divím. Co je, ten hák nepojede nahoru, nebo co je? To nemá, já s tím nemám jít nahoru, já to mám jenom tady přeskočit. Tak pojď. Že mám těžko poznat tady. Dělej. Bacha. Ne! Tam není plošina! Je mi to líto! Jaj, co dělám? No ale... Jau, je tam klíč? Proč tam je klíč, ale co? Jak to mám jako k němu? Douchebag! Tam je klíč. Ten potřebuju. Ty vole, on skáče moc vysoko. Já nevím, tak... Jak to, že nemám žádný srdce? No jo, možná tady tím, že to vyvolám, jasný. Ne, to jsem já, tady.
Šutr, no. Vsadil bych se, že to je ono. Co? Ale ty projektily se staly širší. Tak ale dělej tady. Kámo, to je doslova, vole, jak side questy za Clanka Bratchetovi. To nudný. Fuck, hej, no mé ty překážky se zvětšily. To jsem se bral tu, ten jeden klíč, tak ty překážky se zvětšily. Počkej, tak mám jít nahoru. Láva je v tahu. Kde se tam dostanu v tom případě? Ne! Uj, já jsem malým do toho skočil. Too easy, říkáš. Hej, kde je srdce bys měl mít? Že si můžu skočit tady jolu? Yes. Tenhle level je docela temnej, jako. Čus. Vy tu máte život, jo, pro mě. To jste hodný. Práce. No, hej, tady to je. Kamo, ale, proč tam nevyskočíš? Ty jsi kus debila, hej, normálně, proč jsi se nechytil toho rantlu? Proč jsi se nechytil okraje? Tam je další klíč. Zase, tady tam musí nějak vylíst asi. Do prdele. No to je v hajzlu. Kámen mě instantně zabije, no, asi. On se tam takhle zjeví najednou. Prosím, už ne kameny. Ne, ale tak... Kámo, teď vole, tam nebyla ani sekunda na to, abych zareagoval. Prostě mi to tam droplo na hlavu. Aha. Dík, hro. Jak mám vědět, že ty šutry padají? Až se zabiju toho animálka, protože čekám, že to tady. Dobrý. Mám třetí klíč. To si vezmu potom, jestli budu potřebovat. Ojaj. Tady musím rychle. Pojď. Tady se spadneš. Na ty plošiny brzo jich nechytí. Tam je čepice. Já. A dole je život. To pro ten život teda netuším jaký, jako. Až bych tady nějak zboural tu... Až bych to tady nějak zbořil. Gas mask, jej. Ten život by se mi docela hodil, no. Ale nevím, ty vole, jak pro něj.
možná já nevím. Zkusím vzít ten charakter, co mlátí vozem a třeba to prorazí. Tepák. Ani hovno. Do jedna. To vypadá jako kdyby tam šlo jít, ale... Ty vole, já nevím. To se mi nezdá. Greetings, mortals. I shall give you what you desire if you offer this small child's soul in its place. You accept? Marvelous, then take this. Ty vole! Posadu. Čekaj, co? Co musí dát proletět někomu? Oh crap. Ha, Chris Re... Proč mě to spavnulo do lávy? Ty debilní hro jedna. Hej, proč si mi to spavnulo do lávy? Mám dva životy, no. Já nemám klíč. Já nemám klíč. Musím zpátky. Kurva. Dobrý, to jsem všem moc brzo. Sakra, zase moc brzo. Jaj. Ne. Já jsem tady seru. Klíč je tamhle. Kamo, ale musíš se snažit. Protože ty nemáš nekonečného životu. Klíč. No. I'm unlocked, baby. Já jsem zabil všechny animáky poprvé. To je dobrý. Tyjo, ty mě ještě level 9. A 10 určitě.
Já to nechápu. I don't understand, co jsem tady měl dělat. No jsme, že opouštíme tu sopku, no. Let's kick some ass. No, tady je to zavřený. Dobře, ale tady ty vole... Kámo, o co tady naráží? Tam je doslova ještě tak metr, než narazí do toho stropu. Já tam vidím to tlačítko. Jak ho mám kurva zmáčknout. Jsem trefil čudlík. Ale nevím jak. No jasně. Má masku! You pick at the honey mouth. A dáme je čudlík. Jasně, musí to tady být, vole, samá pichlavá rostlina. Čum tady je mezera? Ale já myslím, že tam něco bude. Kurva drát. To byl jebejt od té hry. Jo, kámen. Nůžky papír. To jsou červený. Ty zabíjejí instantně, takže bacha na ně. No, tady na klíč zase. No jo. Ne! Instantní červená, no jo. Tady na ty bacha, ty vole. To je takový rádový Avada Kedavra kouzlo. Aha, life hack. Pěkný efekty, ty vole. Kurva, tady jezdí ty plošina. No, no. Počkej, sebru si diamanty, vidím, že jsou tady dveře. Tak to nejsou dveře. Dobrá, ale já nevidím takhle. Má by se ta kamera trošku narovnat. Já! Špatný výpočet. Thank you.
zase další hra, kde si ale nenavyšuju HP, jak vidím. I have a key. No, get out. The shop is closed. Take this and leave. My mě nemají rádi. Yes. One life. Dobrý, mám klíč. Můžu to prdele. Práce! No. No ty vole, záchrana. Dave. Piči. Tak počkej, počkej, já musím zpátky tudy, že jo. Co jebe tý hře? Proč mě to spamnulo tady, ty vole? Kamo. Co to ta hra dělá? Proč mi to dalo spavn, vole, přímo nad těma rostlinama? Chce mě ta hra zabít? Tady to je dole, že jo. Jo. A kurva. To jsou červený. Ale... Ne, do prdele. Jsem malý tu. Koukat, jak běží tady ty sochy. Ty krávo, děláš si ze mě srandu. Ta hra mě chce oddělat. Ty vole, jsem sihnul. Oh, fuck. Kamo, já... Ne! Já jsem to mohl stihnout. Počkáme si. Ty červený jsou nebezpečný, jo. To se nesmím nechat zasáhnout. Jsem tady. Teď jsem v řítě. Dobrý, zdal jsem to. Debil. Co to je zase? Ty vole, já se tomu nevyhnu. Sakra.
Že to se musí asi vysunout, ne nějak. Nechápu, proč funguje... Oh, fuck. No ty vole. No to jestli mě trefí, až polezu nahoru, tak... Ježišmarja. Myslím, ono jich je tady víc, těch červených. Oh! Co je tam dole? Jo, tam je brána a tam vole rozbitý portál. A klíč tam potřebuješ. Tam neskočím. Jo, no, tak tohle bude taky legrace. Prostě rašní. Ale život, ale... To nevím, jestli tam dojdu, ale pro ně. Ne. Ne. On tam nedojde! Ty vole, dost! Jsem chtěl život a málo jsem ho všechny přešel, ale... Ty vole... Drony, čau! Plošina. Život! Dej ho sem! Paráda. Každý ten život, který najdu, je vlastně jistotka, že to projdu. To prdele! Mě matou ty plošiny, vole, mě matou. No to je... No pí. Joj! Kámo, já nevím. Počkej, tam to jde proti směru. No, co se zranil. Život. Ale klíč. Ty vole, teprve druhá půlka klíče. No já umřu tady. Další život. Jak se říkám, že dostávají zabrat ty hry. No jo, no, dává, dostávám jako pes. No, tak počkat. Zase budu celý objíždět tady to. Když se netušili, tak to, co právě teďka ovládám, je videoherní konzole s rukama. Vole. To je slepá ulice do... Píči, vole, jsem úplně špatně tady. Já vidím, že ten kompas ukazuje dolů a já myslím, že se to nějak jako objede. Co? Počkej, to je nějaký divný. Žádná cesta není doslova. To musí jít nějak obět. Ježišmarja. No jo, už se chápu. Magnetický koule. Já radši instantně dávám smash, abych nedostal. Akurá. Ježišmarja, to je... Ty vole, ten cíl je tedy hodně daleko. No tady to je. Už je tam plošina.
No já nemám ještě klíč, sakra, takže ještě nemůžu zpátky. Je tady je! No dobrý, no a teď jako... Můžu to jednoduše dropnout dolů. Radši bezpečně. Jo, tady to je. Dobr. Dostali někam. Tohle je, tady jsou šutery. Jaj! Musím trefit, no jasně. Třeba tam je další. Prvá, je, tam je další. No jdi do prdele. Konečně. Je po něm. Aha. Fénixovo řád jsem dostal. Nepřeje, počkat zase na lítající plošinu. Ne, tam je zase chýše. Hej. Jdi za ty... Item are for pussies, a prvně mi proč to bylo vypípaný. Ah, fuck. Že se líbí tu Brutal Legend, jak si můžu na začátku tady vybrat, jestli bude krvelačná hra, jestli bude sprostá. Jsem shit. Ježíš, to je červený, tam... No. That's not fucking funny. Oh, fuck. Tak teď je to fakt nebezpečný. Ten červený laser mě instantně zabije. Pojď. Teď musíš přeskočit. Jej, tam je zase, to je zase na klíč. Wow, počkej, ale tak skočíš na tu plošinu. Jo. Dobrý, mám tě. Ah, kurva! Dobrý, mám to. Hele, život. Ta hra normálně projevila i nějakou milost. Nějaké porozumění. Aha, tak moment. Počkat. Please. Tady to, já myslím, že to tady někam povede, jako. Když hold potřebuju klíč. To si... To nikam nevede! To vede maximálně tak do prdele, ty vole. Jelej, dobrý, to bylo jen tak, tak. No a teď jako co teda? Ale tady, jo, tady lítá plošina, aha. No jo, no, to si nemohla přijet dřív. Kurva. Další život. Dej sem. Životem nepohrdnu. A tam nedoskočím, jo. To je tam, aha. Kurva, ne to ajzlo. Je ty plošiny, hej, než se na nich orientuju, kam se vlastně otáčí. Ale ty jsi blbej, ty jsi to nedokázal přeskočit. Tohle tam je skopánek na stropě. Jaj. Ty vole. Hej, kolikrát tam ještě se budu vracet? Ale
No! Ty seš... No, Eureka. Počka, co? A co jako teď? No, jsem myslel... Co? A já bych jí. No tam je život. No jo, ale... Počkej, ty dveře. No, ty dveře jsem měl otevřít. Au. Ne! Já se pasaruju. New head. Nice. Life. Proč? Já ježiš. Ten... Tam on co je? On se tam zasek. Pust se. Počkej, já něco zkusím. On se tam zasekl v textuře. Ježiš, to mě vyndí. Zkusím tohle. Co teď? Já nechci restartovat level, kurva. Jak to byla práce se sem dostat? Dostaň se z toho. Ne, prosím, ne. Kamo, dostaň se z toho. Co teď? Hej, někdo mě prostě z toho musí dostat. On se tam zasekl. To dá two players. Já se z toho musím dostat nějak. Kde já jdu na záchod?
Kámo, to je strašný, to je blbý, to je uvěřitelný. Řekněte, že mi žádný charakter z toho nedostane. Prosím, udělej něco. Ne, to ne. Do prdele. Já už jsem z toho levelu mohl být venku. Co to má být? Jo, on se tam zasekne, ty vole. Ne, proč nemůže dát restart to checkpoint? Ty vole, no to se mi ještě nestalo. To mě trpělej. Get out. The shop no is closed. No mushrooms needed. Take this and leave. Yeah. Make it stop.
To prdele. Tamo, co to je za spawn? Jsem proč jsem nepočkal. Jeden život, jo. Ne. Prosím. Wow, to bylo jen tak tak. Ty píče, ta červená mě teďka doslova zachránila. Já tam potřebuji klíč. Který jsem už měl, ale... No, já jsem byl vlastně dál ještě. Co to bylo? Ty tak... Proč jsi se nechytil? Zase.
You know that game when you're about to die and it beeps all the time? Beep, beep, beep. Shoot. Tak do čeho to tady střílím? Ve vzduchu nic není. To je to. Kurva. Wow. Ježiši. Ne! Proč? Ježiši, proč odsaď? Sakra. A, tady máme život. Pása. Naopak. Dude! Co tam bylo? Co? Ne. Ano, já ten hit stejně dostanu. To je tady ta dlouhá trasa. No, kamo, a kde mě to teďka spamne? Dobrý, už jsem chtěl rvát zase, že to udělám mimo. Ne, to je! Už, ty vole, už to zase chtěl udělat. Teď je tady tohle.
No, som sa netrefil už. Jezdící plošina. Naval. Items are for p- You look like one. Here, have an item. Do prčic. Proč já debil nedávám bacha? Počte se cirkulárky. Teď nevím, jestli tam vpravo něco nebylo. Sráně bacha, to bylo. To? Zmrdy. Tady musím okouknout. Jo, tady zámek. Aha. Počkej, musím vrátit do bušina dolů. Oh, fuck. Ne, ona, ty vole, ona zrovna jede nahoru. Tady nic není, tak dál. Život. Ty vole, doufám, že se zase nezaseknu tam. Kde se mi to stalo, ty vole? Klíč. Tady se mi to vlastně stalo. No hezky no. A tady to slovo ale nic není. Tak. Jdeme odsaď. Jo, teď musím tam. To je ten zámek. Ježiši! OK. Takže jsem. Tohle zase. Dobrý, tak začátek to je kde? Začátek je tamhle. No, jak to teda povedu teďka? Aby se neskřížily cesty, no. Ojaj. Kam budu prvně? Docela teďka. Oni jsou hodně u sebe, ty velký koule. Tak já nevím. To vrchní, i nahoru, dolů.
Doleva, dolů. Jo, zkusím to. Co je? Co je? Vole, ale proč se mi to tady do toho musí... Ježiš, aha, o to jde. Oni se spojili ty paprsky. Aha, aha, tak počkej. Já musím vymyslet jinou trasu. Vyšel nahoru, potom dolů, to nejde, ty vole. Nebo jo, počkej, šlo by to nahoru. Tady zatočit. Dolů. Jen to bude. Takže první nahoru, jo. Co je? Co se tam stalo? To nesmí být pomalej, no. Nejspíš. To je daleko! No, tam je další. To budou červe... ne, to jsou zelený. A to je dobrá, co? To je dobrá zbraň. Počkej, tady dole byl ten... tady někde dole byl ten secret. S tím životem. No, tady to je. Poser tady z toho levelu. Co to je? Celý? Jenom tohle? To je jako kdybych byla plošina. Last key. Bomba. Four exit chunks. Time to get out of here.
Všichni animáci dead. Aspoň něčeho jsme docílili v tom lalavu. A jdeme pryč. Lepka, takže fajn level. Má to 10 levelů, jo teda. Co mám zabrat? Pistole, no, jsem zabral. Počkat. Zabr to. To jako nic není, jo. Tak to je. V tom případě nevím, co jsem hledal. Final level. Whoa! What's that thing? Holy s***! This is a boss fight if I ever saw one! Ugh, looks like the old birch got hit with the ugly stick. Well, there's a teacher at school who kind of looks like... Huh? You clearly have a way with the ladies, kid. Let's give her a kiss. With this! Fuck her up! Tak pojď, jde sem. Hajzle. Kurva, k tomu mám hunout. Čeho mi dává? To není ty svině. No pojď, pračujem. To prčic. Co, on má zase plný HP? Já střelím do toho krystalu. Kurva drát. Jde se na jeden life. Žádný checkpoint. Takže mě to vždycky trefí.
Hej, prodala s obrácenou mapou. A ty vole. Co je? Alrighty, let's see what we have here. Killboss.exe. Co? What the hell's going on? Seems like I'm stuck here. Já jdu na nekavat. Asi mám tady bojovat jenom. Co? Jsem dead, no. On to nepřeskočí. Ty seš... Kde jsem? Zapil stroma. Dáme si second ride v jeho žaludku. Trošku bludiště, jo? Úprk. Přestaň dávat ty pěstí, když je... Neponěl. Wow. We did it! Who knows, kid?
You might come out of this with a bit of fur on your face after all. Greetings, child, and Dusty. You have come far in your quest, but the game is not yet over. What's this? Is a key to your next world. With it, you must slay the root of this great blight and free our world from the grasp. Wait! Hold on! Huh? You smoking a wooden pipe? Is she smoking a wooden pipe? Well, it's my ex-husband, for f- sake. That's gross! Just go. Get your a** out of here. They're not paying me enough for this sh**. That's so cool! So what's next, Dusty? Just strike a pose and look badass. Here goes nothing. Radical! I can't see anything. What the hell's going on? Oh, the credits. Don't worry, kid. Remember that card? Whatever, you know. That's the second world. The developers just have to make it first. But what about us? And who are all these people? Well, for now we're stuck in here and we'll have to do this over and over and over. Oh, Jesus. Tak, whatever, you know. Пошло. Musím přepsat stream. These are the fine gentlemen who made us. Fred, Jacob, Chris, Leon, and yada, yada, yada. But Mom and Dad made me. Oh, it's just an illusion, kid. In reality, you're inside a video game. Inside a video game! Blows your fucking mind, right, kiddo? Whoa! Does that mean I don't have to go to school anymore? I like your coping mechanism. Jo, už nemusíš do školy, no. Jak říkáš? Musím předělat na hledovku, no, teďka. Tak než tady dojdou titulky, já překopu na hledovku, no. Zajímavá to hra, no. Jsem čekal, že tam bude ještě další svět, teda, ale jsem rád, že jsem dokončil to rychle takhle. Žádná trofej za úspěch, to je divné. People. Oh shit,
How did these get here? Oh god, that actually happened. Well, these are the people who helped make this game happen. They're the reason we exist. Tak jo, změníme náhledovku. Počkat. Chvíli. Engine 4? Basically the flying spaghetti monster of game development. It's kind of like Unity, but way better. Hey, Mark, you still owe me a ride in your McLaren, if you know what I mean.
Jste se přišli podívat na konec. No to jste toho teda viděli. Ka-ching! Wow. So, this is it. To je finish. A on se z té hry jako nedostal, on tam zůstane navždy. To je dobrý. Pěkná hra. Na zabavení. 3 hodiny jsem jí hrál, 4 skoro. Koukneme na trofeje. Ty vole. No já nemám vůbec žádný progres. Jednu trofej, pánové. Platinu to nemá, takže se není o co... 9 trofejí, aha, aha. Collect Leon trophies, jaj. Find all secret, jasný. Takže platinku to nemá. Kompleté Jungle World 10. Jak to, že jsem ne... Jo, hard mod, aha, jo, jo, jasně, jasně, jasně. No, platinu to nemá, ale bylo to docela zábavný na odreagování. Prostě týpek, který nechtěl vypnout konzoli, nechtěl chrápat, tak skončil ve videoherním světě se svojí konzolí na zádech a šli tam rozsekat všechny ty PVPčka, teda NPCčka, no, sorry. No, bude, no, nachystáme další stream. Na zítra třeba něco vymyslím. Tak jo, díky. Doufám, že vás to bavilo.